Takže fast pedal nebo taková úplně jednoduchá kopie Big Muffu, no jednoduchá, spíš jako že jsem si to přidal podle sebe. A protože jsem nesehnal rigu Big Muffa, tak to porovnávám tady s videem, takže Big Muffu mám fast mám nastavený prostě do středu všechny potějáky, je to ten čistý zvuk. Se všema potenciometrama uprostřed. So let's engage it, and this time let's have everything set at 12 o'clock. Dobře, vytočím tom kontrolu úplně doprava na výškovou stranu. And this time we'll roll the tone all the way on. Přidám určitě volume. To vytočím úplně doleva na basovou stranu. Okay, this time we'll roll the tone all the way off. Dobře. Tónovou clonu dám zase zpět na prostředek. Jenom předvedu vlastně přepínání středů. Jsem přidal vlastně, on v originální verzi vůbec není středový, takže jsem tam přidal takovou. Že to chytne trochu ty středy. Vrátím to zase zpátky a dáme gain úplně doprava, nebo sustain, jak je to pojmenované na Big Muffu. This time with sustain all the way up. Sustain úplně doleva na nejnižší zkreslení. Put the tone back at 12. Sustain as low as I can get it.